Ale to jako... Mámo, můžeš na chvilku, prosím, nechce na to čít. Já nevím, jak ty, ale já budu tě žít. Už zase budeš tě žít? Ježiš, nebudou dlouho vzhůru, prosím tě. Tak. Strašný čuník. Ale teď ty chráníš, ty jsi ochránce čuňat přece. Dneska, než teda bude bílej den, tak se jdeme vyspat. Čau, nepozdravíš? Ahoj lidičky. Tak, presek si, mazej do postele. Jo. Dělej. Jdeme chrápat. Proč mám tu postel tak daleko? No jo, ty ji nemáš tady nahoře. Už ležíš? Už jdu hlavní chodbou do spermie. Nebo my jsme si to nazvali jako spermie. Ne, já jsem to nazval, že to je spermie. Protože... budou zase dohody? No, nevím. Možná budou dohody, možná nebudou dohody. A možná půjdeš do vody. Jdeme hantit? Jdeme hantit. V dnešním díle budeme hantit a pokusíme se taky najít vesnici, možná, snad nezabloudíme, snad se naučím konečně procházet dveřma. Je. Dobrý. Tak, naseď si úplně všecko, co jsi... Jo, vidíš, kalhoty jsem si nevzal, že jo. Ty přece mi nepotáhne na to, na zadek. OK. Tak. Jdem. Jdem. Na lodičkách nebo jak? No, pojedem na lodích samozřejmě, že jo. Já si vezmu tam lodi. Já si vezmu tuhle. A nebo můžeme jet na jedný, he? To taky nápad. Tak pojď za mě. Mám jít na tebe, jo. Blu. No. Samozřejmě, že jsme nepokročili od dalšího dílu, teda až na presexe, což můžete vidět. Už zase. Já jim ukážu tu tvoji spermadomov. Ano, ještě není úplně dokončená, ale to nevadí. Tak, počkej na mě a jedem. No, nasednout, tak. Dobrý, dělej otroku. A teď nám začalo pršet. To je jako když se drbeš. Takže přímo, plnou parou vpřed. Hele, takhle to vypadá. Natoč se na náš barák. Počkej, ať to vidějí lidi. Já se totiž nemůžu podívat. No, co tam děláš? Jedem. No to nebylo to vidět. Tak jeď dopředu. Já ho zdravím bráchu, on nebude mluvit, že jo. No jo, ano. No, on už je vykoupaný, že? Ano. No, že neplaveme nějak moc dlouho? Plaveme. My jsme mohli jít zabíjet chobotnice místo toho. Jdem hantit. Já se nechci hledat. No tak ale jeď, jedu. Máš redstone? Nemám redstone. Koukám, tamhle delfíní po pravé straně. Po levé nic. Už se vracíme domů. Z toho otočil. Mámo, můžeš na chvilku, prosím, nechce na to přijít. A jo, musím se přidat jiný kalhoty. Tak já už tady nemůžu nic ani říct. Já opravdu nebudu se rozčilovat. Tak. A můžem pokračovat. Bohužel jsme si to rozmysleli. Menší střih byl, protože tady na návštěvě to bývá to fakt někdy krušné. Mám bratra, který si neumí uklízet. On strašný čuník. Ale teď ty chráníš, ty seš ochránce čuňat přece. Tak upaluj. Nebo na co čekáš? Na lopatu. Na lopatu. Čekaj, tak kam jdem? Musíme někam jít? Tady na tu pláň. Jo. Za slepičku. Hele, slepice, ta je moje. Ta není tvoje. Ne, ta je moje. Říkal jsi, že máš rád prasata. Ale je. Ty slepice. Sorry, koukej, mám kuře. Jdeme dál, tamhle další, tu ti nechám. No, měli jsme si vzít sebou pec a nějaký dřevo. Tady dělali ty turčky, no takový to. Aby tady nebylo nebyla tma, protože jsem tady zkoumal. Zkoumal? Já jsem zkoumal, ano. No, víc jsem ti minule říkal, že to jsem tady jsem šel právě. To jsme končili tady nějak. Tady ta slepička je moje. Tak dělej. To je tam čuník, ale to nevadí. No, čuně. Ovce, slepice, pojď. Zapneš ještě ten default. Já bych potřeboval nějaký ty srdíčka a hodně. Nezapnu. Jedeme na ostro. Nejedem na písku. Máš rád čarodějnice?
Mám rád čarodějnici. Máš to nějakou? Jsem. Kde je? Kde je? Já nevím, jestli to bude vadit takhle. Jo. Počkej, jsi okay. Nějakou našel? No. Jo. Tak je to čarodějnice, že jo? Kde jsi ty čarodějnice za... Hele, tam bylo uhlí. To je nahoře. Taky zkusím je vykylit. Jo, společně. Ale stupnici za rohy, ty nemůžete. Počkej. Jo, máme jí. Dobře ty. OK, tak první fight, čarodejnic. A to uhlí tady zatím necháme. Zapni deflaut. Zapnu. Ne. No jo. No ne, tak se vrátíme domů, nebo budeme pokračovat, nakopem si, upečem si. Pišťalo. Koukej, kam se mohl spadnout. Střih, paste, hů, ne. Yes, sněz to syrový maso. No, a nebo si zabij prase. Máš pet? No, nemám, ale můžu ji vyrobit. Máš dřevo? Dřevo je tamhle naproti, počkej. Tamhle naproti máme břízu. Já načutám dřevo. Aby ale rychle, já umřu, Lino. Abys neumřel. Na to nebude moc rychle. Prasek si jenom jedna a půl střílička. Což znamená asi tři hlápy. Kde je mi crafting table? Crafting table jeden. Tak, jeden stůl. Je. Yeah. Uhlí mám, takže to nevadí. Uhlí máš, to je super. Já jdu ještě na tamhle, tady je to, kobl. Ty máš. Podnej já mám koblu. Dobrý. Tenhle strom tady necháme jako památník. Jo. Takže jsme tady zabíjeli ve třetím nebo kolikátej to děláme, že díl. To je třetí, protože měl to být čtvrtý. Budu se opakovat znova, ale ten záznam při renderování. Tady se to vždyš domy, jo. Jo, při renderování se to po... Už máš jedno upečený. Jo. Já se taky musím doživit. Takže já si vezmu jedno a ty si vezmeš dvě. Jo. Protože tam máš, ty jsi tam měl jedno nebo dvě? Samozřejmě, že dvě. No, tak každý duo. Hm? Dělej, vypejkej. Máme spoustu práce a cesty, hledání. Hele, se stmíla. Joj. Tak budeme, zkusíme přežít noc? No zkusíme, ale já mám... Že se můžu vypůjčit maso? Ty, to jsi neměl dělat. Ty jsi mi vypůjčil čuníky. No tak já si jdu pro čuníka. Ne. Dohoda neplatí. Dělej. Já to přežiju. Já budu brečet. Já nemám plný hungry. No ale máš aspoň kolik? 6,5? No, 6,5 mám. Já musím počkat. Kdy pak je nějaký čuník? Ani utíkat kvůli tomu nemůžu. Jo, můžu. Můžeš, ale neutíkej. No, sežere. Sežere mě kobra. Jo. Tak já jdu hantit. Tak ty jdeš hantit. Schválně, jestli se ovce vypadne něco. A kurva. Kde? Kurva, tamhle. Okárama. Pojď, já ji nezabiju. To sem nepadá maso, to je v čudu. Nechceš vlnu? Na? Jo, najes. Na postel, hala. Na jese. Namleď, čuník, já jdu zombík. A ten, co je ten? A čárka. Hele, dáme ho. Počkej, neplej se, já už ho mám. No. Rotterfle. Chceš rotterfleš? Ne, já tady zabiju čuně. Kde je to maso? No dej mi to maso. Pozor, čarotka. To mě nevadí, mě spíš ten skeleton irituje. Dobrý, tak to jdeme vypeč ho a já si ho vezmu. Kde je ta pec? Co? No maso, z prasete. Já z prasete nemám. No nepadlo. Jdeme na průzkum teda, když jsme říkali, ježiš, no tam nejdu. Obejdem je, pojď za mnou. Počkej, tam je ten zomba, bába. Kde máš? Jo, nalákej ho na sebe, ne na mě, ty jo. Au. Počkej, proč já se bojím? Tak, maser tady jde fightit? Ne. Dělej, bude střílet na mě. Když tam creeper tady je. No, já umřu. Ne, pojď na tě díry, dělej.
Jestli ho zabijem, creepera, bude gunpowder, nesmí bouchnout. Ty jo, hele, otevřeno nám cestu do neznáma. Máš to maso nějaký? Mám rotten flesh, chceš? No, sice bude mě to hitovat, ale dělej, potřebuji doplnit toho srdce. Tak to jdeme. Tady je ten pavuček. No ale kej ho vždycky na sebe, ale. Budu prdět, budu smrdět. Budu to vidět. Jak to, že nemůžu hej hitovat? Nevím. No sér, co tam máš? Už ho zabil, OK. Tak pokračujem v cestě. Zapátrání nějaké ovce. Pojď za mnou, tamhle je čuník. Máme další pec navíc. Ne, ale máme creepera a něco. Kde jsi? Kde jsi zase to? Jaj. Za chvíli... Hele, mám tady zombajze. Pojď, pojď, pojď. Zombie! Zombie! Hlavně, že mě nezabije. Oh yeah. A nejsou tu hlavně vosy. Já vám ukážu, že tady jsou vosy. Počkejte. Máme jedna vosa a pavouk. Už ti běžím na pomoc. Tak pozdě. Zabij to. Jo. Slepice, čarodejnice, skeleton. Nahoře, pavouček. Op. Já jsem expert na zabíjení pavouků. Škoda, že nejde to. Zhnilé maso. To vidíš, máš stejně skoro sedíček. Jako... Spíš je to fight, než to. Než tamto. Tady ti zase bouchnul klidný pl. Jo. Je. Kde jsi? Ty to zvládáš úplně sám? Ne. Frajer. Takže co, kam jdeš? No nikam. No tak pojď za mnou, ne? Jo. Já cítím... Můj pavouček! Já cítím, že tady bude... Tak, kdo dá? Ne, tak já ho vezmu. Já ho vezmu... Já ho nalákám, nebo ti zkusím pomoct. Je, tak to jsem ti moc nepomohl. No jasný, co tady děláš, prosím tě? No co, dělám dohled. Ty mi děláš ochranku, na, tady máš kytičku. Jo, budeme muset dělat pancakey, nebo jak se tomu říká. No, květináče. Ne, květináče vlastně. Hele, zkusíme zabít toho, ještě pojď. Knipla, ale musíš knipla, no. Vždycky uhnout. Jo, já zacouvám. Takže já ho beru na sebe. Ne, já ho nalákám. A ty, jo. Ne, na stranu, ty koko. No, pojď. Ještě dvakrát. A měli bysme možná gunpowder. O, za náma jeden. Jo, ty vole. Hop. Mně to neběží prostě. Ale další ty. Já chci ten toho pavoučka. Kde je? Tady. Já ho zvládám dohej. Je. Oko. Dík. Já ho sežeru. Jsem ještě oko nežeral. Co mi to udělá? Joj. No dobrý, no. Kam zase? Mě. Hele, tady to vypadá hezky docela. Jo, akorát tady už nebudeme bydlet. No, s měkkým i. Můžem tady bydlet? Nemůžem tady bydlet. Tamhle je další kniplo, tak ho schválně zkus nezabít. Čtyřikrát ho musíš hitnout, jo. Já tam nevidím. Ne. Tak to na mě. Jo, nechám to. na odborníkovi. Ještě jeden, tak mi pomož, prosím tě. Kde je? Ne, no, zabaj, za mnou, pomoct. Malej, miminko. Ty vole. Jo. Je to nechce mlátit. Utíkej. Já budu. Kde je? Kde seš? Jseš mrtvej. Oje. Zabic. Je. Tak to je. Já se teda vrátím domů. Co se to začalo lagovat do prdele? Ať se domů dělej. No s lagem a... No tak. A kudy? Dej default. Nedám default. Já tě zabiju. Žádnej peaceful. Písku. Tudy ne, tam tudy, už vím. Nemůžeš sněžit, já se potřebuji dojít, aspoň pro ty zbraně. Mě zabijou. Ne, já budu mrtvej taky. Za chvíli, spadnul jsem do nory. Pojď. No to já taky. Zkusím se ubránit aspoň pavouko, jo, dobře. On si ublížil, že jak spadnul. Někde tam mám
Mám dvě srdíčka. A tamhle skeletonová láska. Super, našel jsem tvé věci. Mám jedno srdíčko jako. To není dobrý. Tak, skeleton je pryč, oba. Aspoň to tak vypadá. Já se zkusím vykopat teda. Udělej tam komorku pro mě, ty. Nebudu dělat komoru. Tak ano. Je, tam je ještě jeden. Jelej už, pojď sem. What the fuck, what the fuck. Jo, mám ho. Máme kostě. Kostě. Máme kostě. Kostě a šípy. Lipy. Tak jo, já tady zkusím aspoň něco natěžit. Doufám, že to dodejchám domů. Já vím, že toho lidi moc nevidíte, ale za to promiňte, protože to bude dobrý. Už jdu za tebou. Jo, měl bys vidět někde noru. Docela by to bylo škoda. Krumpáč, ten se mi už nevejde. Lopatka. No, čau. Máš meč, nemáš? Mám. No, nemáš ještě jeden. No tak vyhoď to brnko. No, teď se snažím. Já ti budu bez ty bochány. Snad to. Počkej, boty, helma. Ty jsi nemohl říct, že máš torčky. Ne. Sakra. Nechtěl. Aha, já jsem nechtěl. Počkej, boty, brnění. Všechno, co jsi neměl prostě. Co jsem neměl, já nevím, co jsem neměl. Krumpáč. Tak. Určitě mám jenom helmu. Máš kalhoty? Budu tě chránit. Jo, teď jsi ochranka, kde jsi byl? Jak to? Já jsem plejsnu torč aspoň. Tak. Teď něco vidět a boty. Boty do roboty. Od taty. Jo, ještě jsem měl něco. Krumpáče. Já si sem dáme krumpáč a tento díl budeme bohužel muset to končit, nebo ne? Nebo ještě pokusíme se něco? Pokusíme se něco, pokud to bude... Není ti nejspíš rozumně, tak bys mohl trošku nahlas. Tak pojď, tak já zabijím skeletuna. Frajer. Tak ho zabij. Frajer, si přece Skyderman. Spiderman. Ne, Skyderman. Das Hadach, poznám já vás. No. Radši se soustředit na pěstování prasat. Že jo. Prasata se nepěstují. Prasata se nepěstují. Ty si normálně zasadíš prase, počkáš 14 dní, zavoláš pompa a on se o to pak stará jako. Tak, tohle taky pryč. No máme, a to jsme neměli žádné uhlí. Já bych rád rozsvítil, já jsem úplně někde jinde. Prostě a jednoduše. Jedna, dvě, Honza D. Nese pytel, je. Jdu za tebou, není to nějak moc velká díra, že ne? Chceš Endermana? Je, yeah, Enderman, kde? No tak, plejsni to. Tak, Endermane. To, a nedívej se mu do očí. On je to sice kam. Vypadla Enderperla. Ty vole, to by bylo dobrý. Jo, mně se moc nestane. Já vždycky šáhnu lidi, já se omlouvám za to, jak chodím. Kam jsi to šel? Já jsem šel někam jinam. Do schodok, po schodok, poznám já vás, po schodok, po schodok, po schodok, po schodok, po schodok. Hele, tady je bagnutý, pojď se za mnou podívat, přestaň. Přestaň, pojď se za mnou podívat, presexy, tady je bagnutý pavouk, můžeme ho vyhnout. Nemůžu. Nemůžeš? Poplak, už se někam nedostanu. Já mám štěstí. Fuj. Počo bloky, dělaj rychle. Bloky. Blokuj se. Kde seš? Ve vodě nejseš. Já ve vodě nejsem fakt. Da fuck. Tam plejsnu tu vlnu, ty vole. A už se k tobě blížím. Ty lásko, pojď moje. Ty lásko moje, oje, co je. No tak pojďme, pojdem do boje. Zase jsem odbočil blbě? Ne. Zase nemohl odbočit. Fuj.
Ne, tak to jo. Takže jo, milí diváci, co se na nás díváte, tohle by bylo jako happy end na závěr a tímto se s váma loučíme. Ne, tak já ho vezmu, já ho nalákám, nebo ti zkusím pomoct. Tak to jsem ti moc nepomohl. No jasný, co tady děláš, prosím tě? No co, dělám dohled. Ty mi děláš ochranku, na, tady máš kytičku.